manžele napsat povídku a samozřejmě jim věnovat k jejich svatbě. Chtěl bych podotknout, že nebudu vyhazovat Megara z jeho trůnu. Facebook říká něco jiného. Protože ho tady nemá samozřejmě. Na příště Negrovi věnuju povídku o pavoucích, ale... Jo, mrázka. Dneska je váš den. Bych vám chtěl za všechny popřát alespoň 2-3 roky šťastného spokojeného. My jsme typovali den. Tak 4, jo, ale to přeháněl, jako... Trpení, jo, potom. Potom je to... smrt vykoupil. Ano, potom je to o zvyku a o takovým tom odpouštění. Slyšela z Andreje? No, protože je chlap, že jo, s prostatou problémy, takže co chtěla odpouští. Ženská je celá od přírody, jako, takže nepouští. Takže... To jsem nechtěně odlučil. Mám to natáčet vůbec. Já jsem ti říkal, jak to vypne. Povídka pro vás dva, samozřejmě o lásce trošku. Je to i o blondýně, nezlob se Haní. Nemůžeš za to. A je vyloženě svatební. Jmenuje se Kterak jsem prvně bojoval ve Štítové hradbě. Dny šťastného dětství odvál vítr a zanechal jen krásné vzpomínky na lenošení na loukách při pasení koz a ovcí, kdy jedinou starostí bylo vybrat tu nejhezčí, když jsme s kamarády spřádali plány na loupeživé výpravy do Anglie a honili si po lese s klacky v ruce. Jo, je to tam napsané. Večery nám starci vyprávěli povídky o nestvůrách a hrdinech, který ty příšery neznásilňovali, vyhlazovali a potom plenili a znásilňovali celé vesnice, se nám vzdalovali s přicházející dospělostí. Bylo jen otázkou času, kdy budeme povoláni do zbraně při některém nájezdu na nepřátelské území. Tam nás postaví do stělboru, Štítové hradby, abychom ukázali, jestli jsme muži nebo poserové, kteří mezi vikingy nemají místo. To znáš, Krakene, že jo? Jako dítě trpící dušností a nevyvážeností délky levé nohy. Pro ty méně chápavé měli prostě kratší. Vysmívaný a podceňovaný, snil jsem o odvaze skutcích, kterými prokáží, že ti nepajdaví jsou lepší. Pardon, nejsou lepší. Brzo jsem dokázal, že mám odvahy na rozdávání. Jednou jsem se sám prokulhal v přeskuté zimě přes les, když se mě snažila sežrat smečka vlků. Stávající téměř jejich večeří má chytrost slavila svůj první úspěch. Svou holí, která mi byla oporou při chůzi, jsem sestře podrazil nohy. Já počkám. Vlci sežrali místo mě a já se tak zachránil úplně sám. Jak říkám, odvaha mi nikdy nechyběla. Den před odjezdem na svou první loupeživou výpravu jsem šel za vědmou, aby mi z run věštila můj osud. Vypadala jako nějaká čarodejnice. Vlastně ona byla čarodejnice. Napadlo mě, že kdybych byl třeba z jezuita, nechal bych tu svině okamžitě upálit. Ale naštěstí pro ní v této době ještě jezuiti neexistovali. Rozhodila runy a dlouze se zamyslela. Pak chvíli kývala hlavou, škrábala se ve špinavých vlasech. Něco nesrozumitelného zamručela, vrhla se na kolena a s brbláním začala hledat runy ve vysoké trávě. Usoudil jsem, že je to dobré znamení, hodil jí do trávy stříbrný kroužek, poděkoval za dobré zprávy.
Následující den přišli všichni k lodi, na které jsme se měli plavit. Jmenovala se Winterfresh. Jmenovala se Winterfresh a byla jednou z nejlepších našich válečných lodí. Když mě uviděli muži na palubě, začali líbat Thorova kladiva a někteří se i pokřižovali. Odpověděl jsem jim na pozdrav pokynutím ruky a zasednul k volnému veslu. Asi mě nemají příliš v lásce, snad proto, že lidé kolem mě často umírali a já jsem byl vždy veselé mysli a přátelské povahy. Nevšímající narážek o prokletí, o 100 letech smůly, ani o tom, že jsem sestrovrah, rozdával jsem úsměvy na všechny strany a těšil se, jak budu veslovat. Loď se nebezpečně naklonila, to, jak se všichni nahrnuli na opačnou stranu, aby nemuseli veslovat v mé blízkosti. Kapitán však svým vlídným slovem a bičem srovnal posádku do latě a již jsme vypluli. Něco jako když Negra organizuje, jo. Zapomněl jsem vám říct, že krom kratší nohy mám i jednu ruku kratší. A tak se mi docela těžko vesluje. Kapitán usoudil, že bude lepší, když budu bubnovat. Ale to také nebylo příliš šťastným rozhodnutím, protože díky kratší končetině jsem se neustále na druhou dobu předbíhal, což způsobilo, že loď jezdila celé odpoledne v kruhu. Tak mě dali ke kormidlu. Přesněji řečeno, hodili mě do vody přivázaného ke kormidlu a táhli mě za lodí až do Anglie. Stal jsem se tak nejčistším vikingem této výpravy. Na své druhy ve zbraní jsem ale ani trošku nezanevřel. Jakmile se mi po 14 dnech přestala loupat vyluhovaná kůže, hned mě zapojili do brancování. Jako první nám padla do rány vesnička Chihuahua. Promiňte, Yorkshire. Točíš? Mixuješ s kamerou, jo? Malá, blátivá a smradlavá. To nebylo na tebe, jo? To ta vesnička, jo? Pobili jsme ji obyvatele jako mouchy. Při hledání něčeho cenného, šmátraje svou postiženou rukou v tmavém koutě jedné síně, našel jsem děvče. Vyvlekl ji na světlo a zůstal v úžasu stát. Byla nádherná. Dlouhé plavé vlasy sahaly až k zadku, který měl neuvěřitelný tvar. Asi jako hruška. Oči, barvy chrb, hladká kůže a bílé zuby, prsa 2 a určitě pana. Bylo jí 13. Asi. Ale vypadala na 10. Ostatní s němým úžasem koukali, to zastvoření žilo v takové chatrči. I hned mi za ní začali nabízet zlato, stříbro a jiné cennosti, ale já jen vykřikl, ne, ta je jen má a opovažte se k ní přiblížit. Děvče okamžitě začalo plakat a přemlouvat mé spolubojovníky, ať si ji vezmou, že si s ní mohou dělat, co chtějí, jen ať ji nenechávají u mě. To mě rozčililo. Jak jinak, že jo? Zvednul jsem tu další ruku a dal jí facku, aby pochopila, že jejím pánem budu já. Okamžitě mi ji vrátila a já jsem upadnul na zem, protože na jedné noze nemám příliš rovnováhy. Všichni se mi smáli. Palčivá muka hanby mi rozdírala duši. Od té chvíle jsem nemyslel na nic jiného, než jak se té blondýně a všem ostatním pomstím. Blondýna. Netrvalo to dlouho a přišla skvělá příležitost. Proti nám se postavilo několik narychlo shromážděných bojovníků, počtem plus minus jako my. Moje první štítová hradba a také čas mé pomsty. Můj plán byl naprosto geniální.
Vzal jsem si štít do delší ruky a meč do kratší. Zaklapnul do řady a čekal na svou příležitost. Vyšli jsme proti sobě. Řev a funění, dupání a řinčení zbraní. Naše řada nepovolila, když jsme prostě lepší bojovníci. V tom jsem uskutečnil svůj zrůdný plán na pomstu. Vystrčil delší ruku se štítem dopředu. Tím vznikla mezera, kterou se nepřátelé protlačili dovnitř. Zkáza byla rychlá. V boji, v tlačenici jsem díky krátké ruce nepřekonatelný. A proto mi nečinilo potíž prosekat se. Navíc jsem se prosekával vlastními bojovníky, takže mi nekladl odpor. Dostat se ven z bojové vřavy nebyl problém. A teď už jen pomstit se blonďaté zmíji, která měla všechno tohle na svědomí. Našel jsem jí v lese, jak si hraje se smrkovou šiškou. Ihned jsem pochopil, že msta už není potřeba. Šiška nešla ven. Pro jistotu jsem ji přivázal ke stromu a nechal šišku, aby za mě dokončila hrůzné dílo pomsty. Notný kus cesty bylo slyšet její zoufalé volání o pomoc. Jestli ji najdou vlci, nezbude po ní nic, jen šiška. Radostně kulhajíc, prospěvoval jsem si píseň o hrdinství a mířil na břeh moře, kde kotvila naše loď. Odvázal jsem malý záchranný člun a jal se veslovat domů. Po 4. přistání na témže místě, způsobeném špatným veslařským stylem, jsem změnil taktiku a spustil plachtu. Domů má loďka připlula poměrně brzo. Větma ještě stále hledala runy v trávě a v mé chatrči nevyrostla plíseň výš jak o metr. Všem jsem vyprávěl o tom, jak nás přepadli a do jednoho pobili. Jen já se zachránil. Probil z obklíčení, znásilnil dívku šiškou a sám doplul domů. Konečně hrdina. Nyní, když už šediny zdobí mou hlavu, po dlouhé době, kdy mi i ruka dorostla, obklopen dětmi z naší vesnice, stále po večerech povídám o dobrodružstvích za kanálem, o svém boji ve štítové hradbě a vyzdvihují poučení pro mladé dívky, aby se nechali zlákat tvarem šišky. Do věty. Chlapcům jsem o šiškách nic nevyprávěl, i když teď už vím, že to byla chyba. Alespoň Bukvarovi to nemělo zůstat tajemství. Byl prostě jiný. Skvělé.